Nejdřív je potřeba říct, že je to prostě basketbal. Jo? Do všech důsledků basketbal a všechny základní pravidla platí pro basketbal chodících hráčů úplně stejně jako pro basketbal hráčů na vozíku. Hřiště je stejný, časový úseky jsou stejný, koše jsou stejně vysoko, prostě všechno funguje. Má to samozřejmě svoje určitá specifika, která se odvíjí od toho, že se člověk pohybuje na vozíku. Takže se jiným způsobem hodnotí fauly, protože ten pohyb je jiný. A potom se nepískají chyby driblinku. To znamená double, přenášení a tak dále. Prostě hráč na vozíku může driblovat, chytit balon oběma rukama a začít driblovat znovu. Což si normální basketbalista dovolit nemůže. Míč se může položit na nohy a pak hráč může dvakrát zabrat do obručí, tak jak normální chodící hráč může udělat dva kroky a potom už musí driblovat. Jo, ale v normálním basketu na vozíku na vyšší úrovni si nikdo nedovolí dát balón na nohy, protože by o něho okamžitě přišel. Celoevropská pravidla i celosvětová vlastně povolují to, aby hráli úplně oficiálně hráči s takzvaným minimálním handicapem, kde ta filozofie je udělaná tak, že hráč třeba, který od malička hraje basketbal a bohužel prožil opakované úrazy třeba kolene, kotníku a tak dále, a tyhle ty úrazy mají trvalé následky a on už dál nemůže pokračovat ve své závodní kariéře, tak má možnost hrát dál na vozíku na světové, evropské úrovni podle samozřejmě kvality, kterou dokáže vyprodukovat. Když půjdete třeba na paralympiádu a budete vidět ty nejlepší hráče na světě, tak tam hráč normálně s vozíkem skáče přes autovou čáru úplně mimo hřiště, aby zachránil balon a vrátil ho do hry. Jo, úplně stejně jako v normální basketu. Z plné jízdy skočí robinzonádu i s vozíkem přivázaným k zadku, jak se říká. Ta rivalita k tomu patří, samozřejmě, že hráči se do určité míry srovnávají s těmi, kteří mají stejnou tu klasifikaci, ale vždycky je to tak, že musí i ten nejpostiženější hráč v té hře ubránit toho nejméně postiženého. V tom zápase se potkávají a musí potkávat a každý z nich má nějakou výhodu. Ten hráč, který je nejvíc postižený, tak v běžném životě jezdí na vozíku a má v tom daleko větší praxi než ten hráč s minimálním handicapem. Má níž těžiště, má prostě jinak udělaný vozík, má svoje výhody, kterých musí umět využít. Každý zapíná ty svaly jiný, každý je jinak zraněný a každému ta střelba jde jinak. Jednou mu jde někomu od pasu, někomu už jde prostě nad hlavou, tak v tom asi dochází někdy k nějakým nedorozuměním s trenérem, který třeba si to úplně nedokáže přesně představit, ale ono je lepší mít vyšší cíle, než nižší. Každý hráč je klasifikován. Jo, nemůže hráč zdravý může hrát jenom na té národní úrovni a má ten nejvyšší počet bodů. Jo, každá ta klasifikace je vyjádřena body od 1,0 do 4,5 bodu. 4,5 bodu je samozřejmě ten nejmíň postižený a jeden bod má ten nejvíc postižený. Součet všech těch bodů na hřišti od všech hráčů musí dávat na národní a evropské úrovni 14,5 a při turnajích národních mužstev 14 bodů. Tím je zajištěno, že po stránce postižení jsou ta mužstva vyrovnaná. Člověk, kterému se říká klasifikátor, posuzuje míru a druh postižení toho hráče. Těch klasifikátorů je na celosvětové úrovni několik stupňů.
ten nejnižší stupeň může klasifikovat hráče pro národní úroveň, pro evropskou a světovou pak musí mít každý hráč vyjádření 3 klasifikátorů, z nichž aspoň jeden musí být na té nejvyšší světové úrovni. Vozík je hrozně důležitá věc na basketbalu a my říkáme, že dělá až 30% úspěšnosti nebo kvality hráče. Hrozně záleží na tom, jak je ten člověk postižený, to znamená, jaký druh postižení, jakou míru postižení má. A od toho se ten vozík prostě odvíjí. Dělá se absolutně na míru. Dělá se dneska z lehkých slitin, hliníků nebo z titanu. Dokonce se používají kevlar a další tyhle ty drahé materiály. Vždycky jde o to, aby ten hráč měl co největší stabilitu, i když, dejme tomu, neovládá břišní svaly nebo zádové svaly, tak aby mu ten vozík poskytl takovou oporu, že bude stabilní pro střelbu i pro pohyb, že bude co nejobratnější a nejrychlejší. Hlavní rozdíl asi je těch kolech, které jsou na sportovním vozíku šikmý, aby byl stabilnější a aby se rychlejc otáčel ten vozík, takový obratnější. No a hlavně, aby byl stabilnější. Potom je tam navíc jedno nebo dvě kolečka vzadu, které zabraňují vlastně převrácení toho vozíku i při nějakých dlouhých záklonech nebo takových jako rozsazích, tak asi to jsou hlavní rozdíly. My ty vozíky srovnáváme se špičkovými koly cyklistů, závodníků, protože ta technologie je v mnohem podobná, až na všaké ty přehazovačky a tak dále. Tak materiály i ta nutnost přizpůsobit maximálně ten stroj tomu hráči, to je hrozná věda. Ten člověk má tu jízdu na vozíku zvládnutou z běžného života, takže první kroky jsou jako přidat do toho ten balón, pohyb s míčem na vozíku, začátek jako driblování a takovéhle technické věci. S tím se asi začíná. Kompenzace to je obecně v českém sportu problém, samozřejmě to problém i u nás. My většinou máme prostředky tak akorát na to, aby jsme udrželi ten základní chod sportu, takže nějaký kompenzační program bychom rádi měli, ale zatím na to rozhodně nemáme peníze. Je pravda, že spolupracujeme s fyzioterapeutkou, která nám naše kluky dává dohromady nebo drží v pořádku, ale většinou až ve chvíli, kdy někoho z nás začne něco bolet a potřebuje to řešit. To, že bychom měli každý den výřivku a nějaká speciální kompenzační cvičení, to bohužel není. Samozřejmě, že se snažíme věnovat stretchingu a těmhle těm běžným záležitostem, ale k ideálu to má hrozně daleko. Můžu říct, že v České republice fungují 4 kluby, ale z toho v podstatě jenom ten náš brněnský tak, že to má aspoň ty základní náležitosti. U těch ostatních je to tak, že nehrají pravidelnou soutěž a je to spíš volnočasová aktivita než regulární sport. Náš tým, aby byl zařazen do nějaké soutěže, tak hraje rakouskou ligovou soutěž, kde je vedle nás ještě dalších 8 týmů, což je slušná konkurence, která je motivující pro naše hráče, aby se zlepšovali a tak dále. Každý se asi snaží přinést do toho týmu co nejlepší, co je v něm. A jak říká jedno pravidlo, že tým hraje tak jako jeho nejslabší článek, tak já si myslím, že to asi platí. No. Takže každý prostě se snaží přinést do toho týmu to nejlepší, co v něm je. A je to tím způsobem je to individuální, ale když se to spojí do kolektivu, tak z toho může vzniknout hezká hra. No. Řekl bych, že málo sportů lidí s postižením si opravdu jsou natolik atraktivní, aby si přilákali ty svoje diváky a příznivce, aby se na ně dalo dívat stejně jako na sport nepostižených lidí. Pro mě a pro spoustu dalších je opravdu super atraktivní a já se od té doby, co jsem se s tím setkal, od toho sportu nemůžu odtrhnout a snažím se proto dělat maximum.